Takže, čau, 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 čau. Čau. Zdravím vás u klasického pokecu sebstruhem. Nazval bych to Real Talk, ale to už je zabraný. A dneska se vyjádřím k tématu ohledně Hero Hero. Pojedu to hezky s patra, stylem, co na srdci, to na jazyku. Rozebereme určitý body, co se týká Hero výhody, nevýhody, jak jsem si představoval své Hero Hero, když jsem se vrátil na internet, co za prasárny někteří influenceri dělají, aby se tam nalákali lidi a podobně. Jo? Takže klasicky se pohodlně usaďte, nebo to sledujte ve stoje, je mi to úplně buř. Hlavně dejte like a nebo zapomeňte vyjádřit svůj názor ohledně placených platform na Hero Hero. Tak, jdeme na ty výhody. Ještě než se ale dostaneme k výhodám, tak myslím si, že je dobrý zmínit, že v dnešní svět funguje víceméně dost často na pronájmu. Už to neexistuje tak, že by se něco vlastnil nebo si něco málo zaplatil, nějaký jeden omezený přístup ale je to o konstantním placení věcí. Máme tady prostě služby jako Netflix, Amazon Prime, YouTube Premium a spoustu dalších věcí, které každý měsíc platíme. Chápu, že se to do budoucna asi stává trendem nic nevlastnit, mít byt na pronájem, auto na pronájem, telefon na pronájem, trenýrky na pronájem, de facto každou úplně zbytečnou obyčejnou věc mít formou pronájmu v rámci toho, že to vychází levněji než něco vlastnit ale myslím si, že v České republice furt existuje taková jistá mentalita, že když něco vlastníš a je nejhůř, tak tu věc, co vlastníš, můžeš prodat a de facto neumřít z hlady, že jo? Těm výhodám. První a asi největší výhoda je to, že to prostě vydělává. To se nebudeme vůbec bavit, když si vezmeme v potaz, že si nastavíš nějakou jakž takž rozumnou cenu, plácnou třeba 5 euro, což je přepočtu prostě něco přes 100 korun, že jo? I když odevzáš 10% tomu hero, hero, Tak pro malého tvůrce který má třeba, já nevím, plácnu 5-6 tisíc odběratelů, tak pokud ho ty lidi mají nějakým způsobem rádi a není to tvůrce, který ho jenom disujou, tak je obrovská šance, že se to prostě pár desítek, téměř i stovek lidí může zakoupit, Korza za předpokladu, že ten člověk dělá kvalitní tvorbu a je fakt jakože oblíbený. Což znamená, že tady ten tvůrce, který vydělává z YouTubeka pár tisícovek, je schopný svůj příjem exponenciálně navýšit aby už se mu vyplatilo do těch videí dávat čas a práci. Takže se nebudeme bavit o tom, že pokud máš tvůrce, co má na Hero Hero 100 tisíce lidí, nebo, nebo 100 tisíce, pardon, tisíce lidí, tak pro něj je to nejlepší cesta a jedna z nejsnadnějších cest, jak vydělávat prostě prachy. Nepotřebuješ nic řešit s firmama, nepotřebuješ s nikým jednat, žádný spolupráce seš prostě závislej na těch lidech, co tě podpoří. Všichni jste víte, v minulosti jsem dost kritizoval streamery, teď jsem klasický streamer taky, že jo. Ten postoj se nějak extra nezměnil, jsou tam teďka jiný faktory. A tehdy vlastně největší boom, co se mohl stát, bylo, že když Agrelus dosáhl 10 000 odběratelů na Twitchi, kde prostě tehdy obrovský procenta peněz odevzdal. A když to srovnáme s tím, co dneska jsou schopní lidi vytočit za peníze na Hero Hero, tak de facto Agrelus si do, totální břídil. Jo, jakože když se budeme bavit o příjmu, co jsi, nebo peněz, co se schopný vytáhat z lidí, jo, který třeba nejsou ochotný poslat donate, ale zaplatí si ten rádoby exkluzivní obsah na Hero Hero, tak ty peníze se tam točí fakt strašný. Jak jsem říkal, pro malého tvůrce, co prostě dejme tomu má jako za cíl se věnovat full time jakoby influencingu, vykašlat se prostě na práci, tak Hero Hero je jedna z těch cest, co by ten progres eventuálně mohla urychli, když se prostě spoleneš na tu komunitu těch lidí, co tě živí, co ti prostě přináší ten obsah a pro který to primárně děláš. Takže výhoda číslo jedna jsou jako jednoznačně, jednoznačně peníze. Další výhoda, kterou spousta youtuberů a influencerů používá jako štít je no víš, já mám žlutý dolary, já to mám demonetizovaný, já se nemůžu vyjádřit od plic, já nemůžu být zprostej, já musím cenzurovat videa, mám s tím práci. Jo, svým způsobem kluci máte asi pravdu, že jo, řešil jsem to taky, když jsem začínal, teď se mi většina z těch streamů vyhodnotila jako žlutý dolary, potom to YouTube -ko zpětně, jak se říká, ztratilo do zelený a jasně přišlo to eventuálně o nějaký ten výdělek, ale tady si myslím, že vám tohle tom youtubeři maličko lžou. Upřímně, já můžu srovnávat dobu, kolik vydělávalo YouTube před 6-7 lety a kolik vydělává teďka. A i, že mám třeba video žlutý, žlutodolarový, tak vydělá skoro stejný peníze, jak před těmi 6 lety z YouTube Premium. Možná je to tím, že mě třeba teoreticky sleduje starší cílovka, nebo cílovka, co si prostě YouTube Premium zakoupila, ale to video, když je žlutý, nevydělá nulu. Furt tam je možnost samozřejmě vydělat nějaký peníze z uživatelů, co využívají premium, Furt je tam možnost, když to video je fakt jako kvalitní a ty lidi vás mají rádi, tak je tam funkce super díky, že jo. Nemluvě o jedné z dalších věcí, co YouTube umožňuje, a to je klasický členství. Ač je jasný, že prostě většina tvůrců nechce členství, když 30% odezdává YouTube a raději se zvolí členství na Hero Hero, kde to schová za exkluzivní content pro fanoušky a bum, má z toho prostě úplně jiný příjem. A to ty příjmy jsou někdy až statisícový. A většina normálních lidí si řekne, brácho, jako za co? Ale tip tip top, úplně příklad je teďka Kuběnka. Jo, vemte se, že prostě mrzák skončil v léčebně, že jo, OK, to se může stát v pohodě. Trošku se pohádal s Denisou Kouřilovou, která je de facto ten horší charakter v tom konfliktu, ale on taky není žádný svatoušek. Prajer vyšel z basy nebo z polepšovny, říkejte si tomu, jak chcete, a natočil natočil jeden hodinový podcast s vlastní mámou. Jo, chápu, jeho máma do toho konfliktu byla taky zapletena, ale prostě tam seděl s mámou, ta ho obhajovala a vydali to na Hero Hero, měl to za pět a jako koupilo si to skoro 6000 lidí. Takže vy jste Frajerovi, co byl prostě dva měsíce ale v léčebně, jen tak vydělali půl míče, což si myslím, jakože že je celkem styl a jasně to poukazuje na to, jak je ta doba pokřivená. Jo, to jsou prostě ty výhody a hlavní výhoda je toho ty peníze a OK, že se tam můžeš vyjádřit od plic a nemusíš se prostě nějakým způsobem babrat s editem, cenzurou a hlavně si nemusíš speciálně vybírat témata, protože co si budeme, jsou určitý témata, který jsem já zpracovával i v minulosti na svém kanále, že jo, a nějaký formy jako násilí, nějaký formy reakce na určitý společenský dění, co dneska YouTubeko skrz tu monetizaci úplně, úplně nepodporuje, jo, jakože asi tady nemůžete jet reakci na válku nebo nějaký zhodnocení situací, nějakých útoků a tak dále, že jo, napadení, a aniž byste riskovali červený dolar po případě sankci, což jako tři sankce a dost přijdeš v kanál, to není nic, co by bylo jako ideální. Jako primárně, když se zamyslíte nad těma výhodama, tak jsou to jen tady ty dvě. Prachy plus, plus prostě ta svoboda v tom, co se můžeš vyjádřit a jak se můžeš vyjádřit. Jasně, furt je to omezený nějakým způsobem zákonama, ale je pravda, že může říct mnohem, mnohem, mnohem víc. Jdeme na ty nevýhody. Ale nevýhod ve finále úplně moc není. Paradoxně, i když nemám rád kadlece, tak tady to řekl dobře. Proč já bych dělal svoje hero hero, když ho mimochodem teda měl. Proč já bych dělal svoje hero hero, když to uvidí jenom pár stovek, pár tisíc lidí versus to, že to čím prostě vydá prosta tisíce lidí. Prostě omezíš ten obsah běžnému uživateli, který by k němu měl normálně přístup zadarmo což prostě většina Čechů, nebo my jsme tady vychovaní tak, že jako kámo, proč já bych si platil pay-per-view na Octagon, když já jsem pozoroval olympiádu v televizi zadarmo. Jo, tady to, to myšlení v Čechách, nebo prostě obecně v lidech, je furt dost zakořeněný, že jo, a to sami na tom YouTube. My na YouTube nebo na Twitchi ten obsah konzumuješ zdarma a většina lidí jako odmítá si zaplatit něco navíc nebo něco, aby to dostali o den, o dva dřív, jo, takže takže chápu, že prostě ty nevýhody jsou fakt primárně jen v tom, že toho obsahu, co ty vytvoříš, uvidí méně lidí. Což třeba, když si myslím, že máš zrovna co na srdci říct, nebo máš fakt možnost zpracovat obrovský téma, je škoda. Jo, je to škoda. Teď by bylo asi dobrý zmínit, jakým způsobem jsem si představoval já svoje Hero Hero. Hele, já jsem se vrátil na internet, že jo, tak nějak se to rozdělo, streamy byly sledovaný, pak se začaly dělat videa, všechno dobrý, bum, bum, bum. No a můj původní záměr byl takovej, že budu mít prostě jeden stream na YouTube formou ASKu, jedno kvalitní video, který by fungoval jako propagace a potom jedno video na Hero Hero a jeden ráční stream právě proto, že ze začátku jsem měl prostě externí způsobem žlutý dolary a co si budeme, přemýšlel jsem hlavně nad tím tak, že i za předpokladu, že budu mít třeba menší počet odběratelů, tak pokud bych s Hero Hero, když bych ho měl za 3 Ečka a měl bych tam plácnu 500 lidí a vytáhl bych z toho prostě 1500 euro, tak de facto bych mohl úplně s klidem skončit v práci, a věnovat se na full time youtuberingu, že jo, protože bych měl prostě víc lidí na Discordu, víc lidí na Instagramu, by mi přinášeli témata, na co reagovat a já bych měl ten čas zpracovat kde jakou trapnou blbost, kterou aktuálně třeba vynechávám, protože mi přijde totálně zhýralý a zhovadilý reagovat na některý takovýhle nesmysly. Jo, prostě říkám, kámo, tohleto téma jde mimo mě, jsem na něj starý, na to já kašlu, nebudu na tom pálet čas. Takhle jakožto full time youtuber, který má moře času a může cokoliv dělat celý den, by pro mě nebyl problém natočit video de facto obden, úplně s klidem. Jo, jasný, vy si asi pamatujete dobu, kdy jsem prostě přišel z 12 z práce, natočil jsem video, vydal jsem ho v 11 večer a bum, jasný, jenomže taky jak ty videa reálně vypadaly. Jo, ty videa neměly pořádnou strukturu, neměly pořádný scénář, prostě se zapla kamera, jelo se, že jo, a ty myšlenky v tom videu nikdy nebyly tak stoprocentní a tak urovnaný, jako to jsem schopný udělat ve videích třeba teď. Takže to Hero Hero byla prostě cesta, jak se co nejrychleji věnovat YouTubeku naplno. Jasně, ale s podstupem času, prostě jak jsem začal zkoumat, co kdo a jak to dělá, jaký praktiky využívá, tak jsem si řekl, že to Hero Hero není aktuálně úplně cesta pro mě. Jo, to, jasný, prostě, když, jak se říká, zacinká mincema, tak si říkám, hele, ty vole, jdeme na to. Jenomže já sám jsem si říkal, kámo, proč já bych chtěl Hero Hero, byť třeba i za polovinu ceny Netflixu, co já těm lidem za ty prachy dám. Jo, vím si, že ty se tady zaplatíš tyhle 200 korun za basic, prostě standardní verzi Netflixu máš tam přístup k tisíce, k tisíce obsahu, prostě stovky, stovky tisíc, vole, seriálu, filmu, můžeš si tam pustit úplně cokoliv. A nevím, proč bych já osobně jakožto člověk měl dávat stejný prachy nějakýmu zdechlýmu youtuberovi influencerovi za to, abych tam dostal od něj dvě videa týdně a ještě k tomu totálně prázdný obsahově a totálně k ničemu, protože co si budeme jako česká influencerská scéna, co se týká tvorby videí, tak je to z 90% fakt totální šrot. Jo, a tady ty frajeři to dají za paywall. Nebo abych se dozvěděl nějakou rádoby pikantní otázku z podcastu s frajerem, který byl už minimálně v deseti podcastech a stejně tam ty věci řekli, jo, protože ty lidi se prostě filtrují v těch podcastech, chodí to furt a podobně a každý zdechlý podcast má má zdechlý Hero Hero a každý z těch influencerů používá jinou taktiku, jak si tam ty frajry navařit, jo? takže sám osobně nechápu, proč bych chtěl mít vlastní Hero Hero a takhle tam balou diváky, co bych jim za ty prachy nabídl. Samozřejmě tady tohle stojí, ale primárně věc svědomí daného člověka, jestli si myslí, že fakt tvoří tak střelecký obsah, který může plásnout za pivol a vybrat ty prachy z lidí. Věřím, že většina influencerů prachy žádným způsobem nesmrdí a jsou schopní jít přes aby je jakýmkoliv způsobem získali a vytahali i z lidí za něco, co reálně nemá tu hodnotu. Na české scéně neexistuje žádný hero, hero od žádného člověka, který by měl tu hodnotu, za kterou se to nastavil. Můžeme polemizovat, já nevím, máme tady třeba hero hero od Frajera, co cvičí, má tam speciální typy na určitý problémy, speciální typy na něco, jak se zlepšit. OK, má to napráskaný vědomost, má to nespochybňu, že by to eventuálně mělo šanci si to zaplatit. Jenomže tady se můžeme dostat k další nevýhodě a to je to, že nevím, jestli to jde nastavit i jinak, ale většina tvůrců to má prostě nastavený formou měsíčního přístupu. To znamená, že ty, když ty informace si zaplatíš, aby si je získal, tak k ním nemáš přístup nonstop a musíš si další měsíc zaplatit znova přístup, aby se dostal třeba k tomu, co aktuálně potřebuješ. Což prostě je další jenom způsob, jak tát prachy a jak říkám, to je všechno o svědomí tvůrců, co si jsou ochotní tady tohle z to dovolit, že jo, a ty lidi z těch prachy tahat za de facto vůbec ni. A přijdeme na čtvrtý bod, který je tak, jak se říká, už do pohody na závěr. A to jsou způsoby, kteří influenceři využívají na to, aby si natahali lidi na Hero Hero. Tak v první řadě je prostě půlka obsahu hozená na YouTube, druhá půlka, nebo nejde víc jak půlka hozená za paywall, že jo, typický příklad Karlo Zvemola, 20-minutový podcasty a dalších 45 40 minut hozený za paywall. Potom máte ty rádoby strašně důležité otázky, když někdo udělá nějakou zdechlou kauzu, nějaký zdechlej, ubohej rozchod, aneb praní špinavého prádla na veřejnosti, tak když už se k tomu chce vyjádřit, proč ho vlastně ten frajer vole opustil a podobně, tak to dají za paywall. <laughs> Nebo máte frajery, který nějakým způsobem to už se dá pochopit, mají exkluzivní obsah o dva až tři dny dřív, komplexně na svým Hero Hero, že jo, a potom ten obsah nahrajou se spožděním na svůj YouTube kanál. Ano, u některých videí to nejím spíš nedělat, u nějakých formy podcastu, u reakcí si myslím, že to je trošku out, protože u reakcích primárně rozhoduje i rychlost. Jako primárně, když se na tím zamyslíme, tak to jsou dva hlavní způsoby, jak nalákat lidi na Hero Hero. OK, můžeš ještě tam říct, že tam řekneš, já nevím, plácnu jméno svého psa, ty vole, nebo jak máš dlouhou předkošku, ale tady tohle to jsou asi primárně hlavní dva, které si používají úplně nejvíc, a to je exkluzivita obsahu formou, že to budeš mít mnohem dřív, nebo, že dostaneš doplňující informace, které nezazněly v té neplacené verzi na YouTube. Já říkám, jsou to vaše peníze, mě je asi úplně burst, za co utrácíte prachy. Ten příjem je tam opravdu lákavý, věřím, že jako představa, že tam prostě fakt dostaneš tisíce lidí, je úplně jako, jako takovýhle prachy, podle mě jsme tady na internetu nevydělávali ani spolupráce. Já osobně říkám, hero, hero, zatím mít nechci, nebudu. Nevím, co bych tam dělal, aby se vám vyplatilo, že mi dáte svoje prachy za de facto něco, co můžu úplně s klidem tvořit na YouTube a úplně bez problému. No. Hele, to je asi tak nějak všechno, snad jsem na nic nezapomněl, když tak klasicky tady tohle z toho téma, když vás bude zajímat dle komentářů, můžeme probrat na pátečním streamu. Já vám děkuji za dokoukání, napište vole, co si o tom myslíte, napište, koho jste si koupili Hero Hero a proč toho litujete. To by bylo všechno, mějte se a čus.